Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u dalšího splashe, což je věštba z Inkoustu, který tady mám takhle ve své zvláštní skleničce, a který je namíchaný s magickými oleji, s oleji grožňanského mystéria, s nějakými éterickými oleji, a je tam i trochu svěcený vody, a je tam i kvintesence zlata, a je tam i fluidní kondenzátor. Takže magických přísad dost. Tak uvidíme, co se nám tam dneska zobrazí. A jestli bude potřeba něco přilít. Já jsem si teda nic nepřipravil. Musel bych šáhnout na oltář. Ale doufám, že všechno bude v pořádku. Tak. Vy tam vidíte kamerku, tak já to posunu tak, abyste ji tam pokud možno neviděli. No, techniky je tady dost, včetně mikrofonu. No, ale jak vidím, tak vy toho tam moc nevidíte. Já toho vidím trošičku víc. To, co vy můžete vidět, to je tady. A sice to vidíte neznatelně, ale mně to připomíná takovou duhovou sekerku. A chodíme jako, že to je zbraň, ale vlastně je to duchovní nástroj a je šoupnutý do budoucna. Takže můžeme očekávat, že budete potřebovat duchovní nástroj v podobě duhové sekerky, kterou se můžete prosekat skrze nějaké problémy. Tak, já se ale budu muset trošičku nasunout a vy tam uvidíte kus mé hlavy. A zajímavé je, že tady takhle. Jo, vy to vidíte trošku. Vidíte takovou, vy taky jasně vidíte teď duhové barvy, teď to vidím. Tak, máme tady ten zajímavý tvar, který je za vámi. A mně to připomíná zeď. Ne lec jakou zeď, spíš mi to připomíná, spíš než zeď, velkou jako skálu. A chodíme, že pod tou skálou, jako kdyby byl útes, nebo nějaký jako nová země, nový prostor, a ve kterém je potřeba se pohybovat s určitou obezřetností. Že tady nahoře je vlastně něco jako starý svět, starý materiál, nebo starý, nám důvěrně známý materiální svět, svět obchodu, svět, kde ochočujeme zvířata, svět, kde směňujeme, kupujeme, dobýváme, soutěžíme. A tady to všechno je nějaký nový prostor, do kterého vy se můžete vydat. A otázka je, jak se dostanete dolů. Jako asi když skočíte, tak se zabijete, mi chodí. Jako, takže tam bude muset být nějaká cesta nebo žebřík. Nebo... Ale to už ta věžba jako neřeší. A spíš se ukazuje na to, že jste se dostali dolů. Jak? To je otázka. A teď tady je potřeba té duhové sekerky. Mně chodí, že to není něco konkrétního. Ano, vy to můžete použít jako nástroj k vyřešení nějaké své situace, jak jsem říkal, proklestit se svými problémy, ale mně to chodí jako takový souhrn vašich duchovních schopností. Já nevím, zjistíte, víte, že jste zasvěceni do, já nevím, Šambaly, svaté Hildegardy, do různých energetických systémů. Máte přístup, máte symboly, a můžete s nima dělat tohle a onohle. Ale tohle ta sekerka představuje vaši prodlouženou ruku. V podstatě by se dalo říct, že to je taková magická hůlka. V podstatě. Jo? Ve které je naakumulovaná vaše duchovní síla. Takže vy, když ji vezmete do ruky, tak už se ty věci dějí. A ten tvar té sekerky asi není náhodný. Asi skutečně se potřebujete něčím prosekat. Jenže tady v tom prostoru není to, co jste znali. Jo, ten svět. Tady to je nějaký nový svět, duchovní, neobjevený, s
Svět, ve kterém můžete vidět hvězdy, povídat si s duchy, tančit posvátné tance a cokoliv. Je to neobjevené a vy tu sekirku vlastně nenesete proto, že chcete jako něco dobývat nebo útočit. Spíš je to reprezentuje nějakou vaši osobní duchovní historii. A je to něco, skrze co vás bude poznávat stvoření z nového světa. I když o tom stvoření tady také není řeč. Můžeme říct, že stvoření tady je jako celá ta nová neobjevená země. Takže mi chodí, že to je spíš věcí obezřetnosti. Chodí mi, já tu sekerku mám, ale neznamená to, že s ní musím dobývat. Jenom jsem v novém světě trošičku obezřetnější, jako nevím, s čím se budu setkávat, nevím, co budu řešit, nevím, jaké duchovní bytosti poznám, nebo jaké lidské bytosti s duchovními schopnostmi poznám. To vlastně nevím. Zatímco tady povídám, tak se ta sekerka změnila v duhovou rybku. No, duhová rybka může představovat určitou hojnost. Vypadá trošku jako, ale říkám jenom trošku, neříkám jako úplně, jako ryba koi, ryba hojnosti. Takže vy, to, co tady budete objevovat, je hojnost všeho. A možná proto tady není ta soutěživost a to, o čem jsem mluvil tady, ten biznis, protože všechno je jakoby dostupné. Jsem to trošku rozvířil. Tak a teď tady, jak jsem to rozvířil, tak úplně skočil duhový had. Duhový had, který se zanořil jako do vody. Duhový had chodí mi jako důležitá schopnost transmutace. Transmutace nějakých jedů z toho starého světa. Že vy se nemusíte obávat o to, že z toho starého světa něco si přinesete do nového. To se transmutuje. A ryba se nám změnila v nějakého ptáčka, který odlétá jako pryč a pak mi to ještě asociuje, no vidíte, jak do toho teď rybu pořád, i anděla. Něco se tu rozdvojuje, může se tu rozdvojovat teorie od praxe, že ten nový svět ještě obsahuje oproštění se od nějakých duchovních dogmat, jo, které jste získali. Jo. Od polopravd, které nejsou pravdou vašeho srdce, spíš takhle. Jo. Ne, že bych rozlišoval, co je pravda, co není pravda, ale vy poznáte, že část z toho je, řekněme, je to duchovní, ale není to poznání, je to duchovní vědění, je to součástí tady toho starého světa, kde ještě bylo důležité, kde jsem si co přečetl a koho tím ohromím a tady se vlastně to jde to do dví, jako rozkližuje se to od sebe a to jedno se ztrácí, to druhé zůstává jako silnější. To druhé je v podobě duhového ledního medvěda. Takže i váš duchovní průvodce se může konec konců změnit. Jo? Že tady jste měli nějakého a tady máte jiného. Tady se pročistíte od těch svých dogmat, zůstane vám pravda vašeho srdce, duchovní vědomí svých schopností a teď to dáte jenom do praxe. Co vás ale potká, to se možná dozvíme v jiné věžbě. Kdo ví, kdo ví. Tak takhle, takhle vyjevil magický olej pro dnešek, no a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.